Pokud hledáte startovací či investiční nemovitost, aktuálně vám nabízím ke koupi byt v lukrativní lokalitě v Olomouci. Jedná se o bytovou jednotku v dispozici 1+KK na ulici Topolová. Bytová jednotka o podlahové ploše 30,6 m čtverečních se nachází v prvním nadzemním podlaží cihlového domu. Okna jsou orientována na příjemnou jihovýchodní stranu. Jedná se o klidné místo v lokalitě s veškerou občanskou vybaveností a dobrou dopravní obslužností městské hromadné dopravy. Ke sportovnímu vyžití se nabízí sportoviště nebo cyklostezka, na procházky mohu doporučit nedaleký rybník Hamrys. No a já se budu těšit s vámi na viděnou.